Čaute lidi, doufám, že se zítra 2. února potkáme na první FC Slovácko, jak bude hrát ze Spartou, budeme točit video, beru fixku, podepisování triček a věcí a doufám, že si nějak zatočíme šálou. Slovácko dá góly, doufám, že budete fandit Slovácku a vyhraje. Takže zítra 2. února doufám, že se potkáme na první FC Slovácku, kde budou hrát se Spartou, takže já mám šálu a i dres mám. Já vám ho teď ukážu. Tady je. Takže doufám, že se zítra potkáme a zatím čau.